Turisti si vyzkoušeli práci cukrářky. U Kališoku město chystá další novinky a slovenský folklor bodoval pod zeleným. Do 2 let vznikne v Bohumíně nový lesopark. Město předalo staveniště a v dalších říjnových zprávách taky diamantová svatba, šachová simultánka se starostou nebo bezúročné půjčky k výměně starých kotlů za nové. Dobrý den. Předškoláci objevují zákulisí profesí. Vlastnoručně si upečou dortík, sestaví funkční model z dřevěné stavebnice, pochopí, jak vznikají hudební nástroje. Mateřská škola FIT dětem na míru připravila projektové dny takzvaného prožitkového učení. Je jedním z pilířů polytechnického vzdělávání a podpory řemesel napříč obory. Tak, pojďte se, kolik toho máme. Jak je malinko. Až se nám to vyšlehá, tak toho bude plná mísa. Jo, tak šoptám ty vajíčka, hurá. Dívat se nestačí. Zapojíme ruce, hlavu a fantazii. Malí kuchtíci se zabydleli nejen v kuchyni cukrárny. S malou pomocí židliček dosáhli na pult a dali se do práce. Z piškotového těsta pekli cupcakey a dortové korpusy. Se naučili rozbít si vajíčko, někteří to ještě neuměli, tak to dělali poprvé, někteří zase jde vidět, že doma s maminkou spolupracují, takže pak jsme do toho nasypali mouku, cukr a pečeme. Tak. Já jsem tam neměla skořápku ani jednu. Mateřská škola FIT zapojila do projektu předškoláky a několik mladších dětí. S asistencí zručných cukrářek váleli těsto, tvarovali, vykrajovali, zdobili. Projekt cílil na logické myšlení. Oblast polytechniky je u nás jako kdyby na tom slabším místě. A mě napadla jedna věc, že polytechnika není jenom o kostičkách skládání komínů a různých strojů, ale je to taky technologie zpracování. A děti dneska můžou vlastně vyzkoušet si úplně všechno, co znamená povolání cukrář. Seznámit se se zpracováním, s technologií výroby. V rodinné cukrárně, navíc v zázemí, kam se běžně nedostanou, děti strávily skoro celé dopoledne. V degustačním koutku za odměnu mlsali nejen u čokoládové fontány. Dorty jsme dělali a ještě jsme dělali mafiny. A jak ti šlo rozbíjení vajíček? Dobře, já jsem tam neměla ani jednu skořápku. Dělám kuličku a dělám takovou dobrotku. Dobrotku, bude to sladká dobrotka, že jo? A potom to sním. Tady ta skupinka byla jako první, takže už pekli. Takže tady už si zdobí podle svých fantazí, jak se jim to líbí, je to barevné, je to super a myslím, že ty děti, pokud se k tomu doma nedostanou, tak možná budou vyžadovat jako podle tomto sezení a tvoření. Ještě letos se děti podívají pod ruce truhlářům. Z kraje příštího roku je do svého světa pozvou hudebníci, představí jim nástroje a na závěr se vydají do výtvarného ateliéru. Snažili jsme se, aby si po sobě samozřejmě uklidili, umyli si ruce, ať vidí, co k tomu všechno patří. Takže došlo i na mytí nádobí. Ano, došlo i na mytí nádobí. Já se teda těším, až se jich zeptám po této zkušenosti, po tomto prožití, až zjistí, jak je to strašně náročné, než vznikne ten dortík, ten mafín nebo ten krásný ježiček, jestli opravdu budou chtít zase být všichni cukráři. Protože to je ta myšlenka, seznámit děti, to, že všechno, co vidí na pultech dneska v obchodech, se jenom takhle nedá koupit, nevisí to nikde na stromech, ale že za každou tou věcí je člověk, který to musí nějak zpracovat a udělat. Mateřince FIT se povedlo získat na projektové dny dotaci ze šablony 2 ministerstva školství. S její pomocí uhradí materiál a nakupuje pomůcky. Druhé zelené plíce Bohumína na dosah. Město předalo staveniště firmě vzešlé z výběrového řízení, která vybuduje nový lesopark mezi částmi Nový Bohumín a Nová Ves v lokalitě zvané Na Panském. Do jara 2021 zde vznikne 11 tůní a mokřadů, 2 návrší, nové travní porosty, květnatá a rekreační louka a vysází se na 2500 stromů. Dnes pole se změní v území ke krátkodobé rekreaci, klidným aktivitám a v prostor pro různé druhy živočichů, včetně chráněných.
Vznik lesoparku přijde na něco málo přes 16,5 milionu korun. Bohumín získal na realizaci evropskou dotaci z operačního programu Životní prostředí. Ta uhradí až 90% uznatelných nákladů. Zahájení velkých zemních prací firma plánuje až na jaře. Biologický dozor s tím souhlasí. Městský Bospor ocenil nejúčastníky letošního ročníku plavecké soutěže měst. 100 metrů, tedy 4 bazény, uplavali taky 89-letá Olga Jaroňová a 83-letý Miloslav Šuster. Nejstarší účastníci, jejich čas v průměru 4 minuty. Nejmladšími v plaveckých drahách byly 5-letá Vanessa Kolarčíková z Ostravy a 4-letý Michael Atkins z Melbourne. Z Austrálie přiletěl s mámou a sourozenci za dědou a babičkou do Šunichlu, zrovna ve chvíli, kdy se konala soutěž. A ještě nejrychlejší plavci Karel Babič, Jakub Gric a Andrea Černá. Pánové, čas 1 minuta, Andrea minuta a 6 setin sekundy. Školou, která dosáhla nejvyššího průměrného počtu bodů, byla Pianeta. Bohumín v soutěži znovu slavil dvojité vítězství. Vyhrál v kategorii měst do 50 tisíc obyvatel a uvítal nejvíc plavců v Česku, přesně 1072. Bospor jim věnoval mimo jiné jeden volný vstup do akvacentra. Nocování mezi regály tečkou za říjnovým týdnem knihoven. Nevšední zážitek je odměnou nejplnějším návštěvníkům dětského oddělení. K3 ho tentokrát pojala novinářsko-divadelně. Školáci si vyrobili speciální číslo knižních novin. Nechyběla tvůrčí dílna, hry, soutěže, čtení a loutkové divadlo v podání loutkoherců Tomáše a Ondřeje Richtrových. Do spacáku se děti zachumlali až pozdě v noci. Podobnou akci chystá 8. a 9. listopadu Teenzona knihovny pro čtenáře starší 13 let. V programu TeenCon bude nejen natáčení videí s booktuberem nebo divadelní workshop. Školáci se musí předem přihlásit. Vaše město. Vaše zprávy. Od října jsme vám ještě blíž. Nalaďte si v televizi reportáže z Bohumína. Nově vysíláme v moderním formátu DVB-T2. Jsme na stanici LTV+. Přelaďte si. Klasická anténa, kanál 31, vysílač Ostrava Lanová nebo Opava Hlubočec. Je to snadné. Kanál v televizi vyhledáte manuálně nebo automatickým laděním. V listopadu končí vysílání na 59. kanálu DVB-T. Najděte si nás proto v nové síti. Lepší signál, kvalitnější pokrytí na kanálu 31. Vaše město, vaše zprávy. Televizní informační kanál Bohumín. Nejen bohumíňáci si oblíbili letní rekreaci u místních vodních nádrží. Za osvěžením ve Vrbickém a Kališově jezeře se sjíždějí lidé z širokého okolí. Oblast u bývalého těžebního prostoru Štěrkopísku v Šunichlu letos nabídla řadu novinek, včetně parkoviště. Do 2 až 3 let by mohlo přibýt i nové zázemí s toaletami a s bufetem. Pláž Kališova jezera, včetně okolí, v obležení rekreantů, typický letní obrázek v Šunichlu a taky desítky aut, pravidlům parkování navzdory. S podporou místních Bohumín dotáhl do konce jednání s majitelem parcely a letos autům otevřel kousek od pláže nové zázemí. Už jsem jedu zaparkoval nešťastně před parkovištěm v té uličce, tak byl problém s dojezdem například záchranářských vozidel. Tak proto na popud občanů a Komise pro městskou část Šunichl jsme zřídili odstavnou plochu naproti stávajícímu parkovišti a zejména v těch kritických dnech, kdy bylo největší horko, tak skutečně sloužila i tato plocha, byla využívána. Jedna odcizená autobota, na pokutách skoro 68 tisíc korun, 100 postihů v okolí pláže a dalších více jak 100 na opačné straně jezera za špatné parkování v Mlýnské ulici. I to byla sezóna 2019. U pláže 2 placená a 1 parkoviště zdarma. Stejný systém bude taky příští rok. Městská policie se věnovala v tuto sezónu velice důrazně kontrole parkování a během té sezóny padlo 300 pokut. Ty částky se pohybovaly od 100 do 500 korun, v průměru asi 220 korun, ale dohodli jsme se, že na příští rok bychom ještě zpřísnili ten postup městské policie. Hygienici letos obnovili zkoumání kvality vody ke koupání. Po celou sezónu měla nejlepší možné hodnocení.
První sezónou byly k dispozici cykloboxy, venkovní grily a lavičky. Osvědčila se mobilní převlékárna, přibyly odpadkové koše. Dalších změn by se rekreanti mohli dočkat do 2 až 3 let. Radnice zveřejnila architektonickou studii zázemí. Připravujeme projekt vybudování objektu, ve kterém by bylo slušné sociální zázemí, či zejména záchody. Byly by tam i nějaké sprchy a taky by tam byly skřínky na úschovu cennosti. Do tohoto objektu by se taky přesunulo stávající občerstvení, ten stávající bufet. Ten zájem o rekreaci u Kališova jezera je dlouhodobý, myslím, že má tradici u nás na Bohumínsku. Samozřejmě vyjednáváme i s Kamenolomy České republiky o převodu té vodní plochy do majetku města. Ta jednání zatím probíhají, ještě nejsou ukončena. Teď trochu se zkomplikovala, protože požadavky finanční jsou vyšší, než jsme původně předpokládali. Ale rádi bychom pozemky získali do vlastnictví města, aby i rozvoj do budoucna měl nějaký smysl a logiku. V budoucnu by Bohumín chtěl například postavit kolem Kališova jezera ze strany od Šunichlu cyklostezku. Jednání spojená s pozemky jsou ovšem velmi složitá. V zásobníku nápadů jsou taky plovoucí rekreační mola na hladině. Hluk z dálnice pořád trápí obyvatele Starého Bohumína. Místní se na tom shodli na veřejném setkání s vedením města. S tím, jak narůstá doprava, bude v budoucnu problém ještě větší, myslí si starousedlíci. Stát se zatím k řešení staví zdrženlivě. Noční hlukové limity, byť těsně, stavba splňuje. Setkání s občany vedení města uspořádalo po 2 letech ve všech městských částech. Tamní obyvatelé diskutovali zpravidla o ryze praktických či sousedských otázkách, ať už šlo o neposekanou trávu, opravy chodníků nebo odtokové poměry. Každá z okrajových částí má svou komisi, která podněty k řešení předává radnici v průběhu celého roku. K tématu podrobněji v příštích zprávách. Nejen nové vybavení odborných učeben ve školách, taky třeba cyklostezka na Panském, letní tábory, rekonstrukce domu pro odlehčovací službu ve Starém Bohumíně a její financování, nové úseky chodníků, podpora malých podnikatelů. Místní akční skupina Bohumínsko, která sdružuje 7 obcí a měst Karvinska, patří v Moravskoslezském kraji z pohledu čerpání evropských dotací z operačních programů mezi nejlepší. Pro takzvanou masku Bohumínsko fondy Evropské unie v letech 2014 až 2020 alokovaly 111 milionů korun. V integrovaném regionálním operačním programu a v operačním programu zaměstnanost je Bohumínsko z pohledu čerpání prostředků v kraji nejaktivnější. Má prakticky vyčerpáno. Na severní Moravě a ve Slezsku funguje 12 místních akčních skupin. Poslední závod sezóny na venkovním oválu, to je velká cena Bohumína v atletice. Otevřený přebor v běhu na 60 a 200 metrů, doplněný oklání ve skoku o tyči, je příležitostí pro všechny generace. Od rodičů s dětmi přes mladé atlety až po dospělé. Například v běhu mužů na 60 metrů se představil domácí závodník Casey Long, čerstvý mistr České republiky v kategorii žáků. Taky na velké ceně se zajistil místo na bedně, když obstál i mezi zkušenějšími kolegy. Velkou cenu letos v pozdě odpoledních hodinách provázela nepřízeň počasí. Část závodu, konkrétně skok o tyči, ani nebylo možné dokončit. Navzdory dešti se na startovních čárách postavilo úctyhodných 101 soutěžících. Velká cena Bohumína se konala po 15. Let společně kráčejí životem Alois a Kristýna Kopeční z Bohumína. Dohromady je dalo právě Slezské město na Soutoku. Pan Alois sem v roce 1952 přišel na takzvanou umístěnku za prací a už tady zůstal. Aby taky ne, když potkal ženu, se kterou si dodnes má co říct. Oslavili společně diamantovou svatbu a my byli u toho. Trochu návrat
do roku 1959. Tehdy 19. září si řekli ano. Od té doby Bohumínem projelo spoustu vlaků. A proč právě jich? Protože pan Alois přišel za prací do místního depa kolejových vozidel a až do důchodu zde pracoval jako strojvedoucí. Zažil ještě éru parních lokomotiv. To bylo v době, kdy poznal paní Kristýnu, rodačku ze starého Bohumína, profesí zubní instrumentářku. 60 let dlouhá doba, vy dnes už víte, že manželství je dobré pro dobré, a že kdo nechce nebo neumí do něho investovat, ochuzuje sebe i svého partnera. Kristýna a Alois Kopeční vychovali dvě děti, syna Aleše a dceru Alenu. Rodina se rozrostla a dnes už čítá 4 vnoučata a 7 pravnoučat. Pokud mohli, věnovali se Kopeční cestování po Československu a zavítali taky do Norska, Švédska nebo Španělska. Dnes už jim zdraví taková putování nedovolí a tak s oblibou hrají karty, čtou knihy nebo luští křížovky. Tak na vás děkuji, opravdu to vaše krásné dlouhé manželství a co vám opravdu v životě. Prožili spolu 60 let, jsou inspirací okolí. I my se připojujeme s blahopřáním a přejeme ještě hodně společně strávených okamžiků. Starosta Bohumína Petr Vícha, místostarostové Lumír Macura, Igor Bruzl a vy. Vedení města bude odpovídat na dotazy v přímém televizním přenosu. Dívejte se v úterý 15. října od 17 hodin. Jak a proč se změní prostor před vlakovým nádražím? V ulici Petra Cingra vznikne nová čtvrť rodinných domů. Kdy město nabídne pozemky zájemcům? Praktičtí lékaři a zubaři, ti v důchodovém věku zavírají ordinace. Kdo je nahradí? Pořad Ptejte se, setkání s občany. V úterý 15. října v síti kabelových operátorů a na internetu. Posílejte dotazy e-mailem, SMS-kou a v době vysílání taky zavoláním do studia. Reprízy pořadu uvedeme v pátek 18. a v pondělí 21. října od 18 hodin. Temperament ze slovenského Šariše tentokrát v Bohumíně a rovnou v přímém přenosu Českého rozhlasu Ostrava. Ve Společenském domě pod Zeleným dubem koncertovala oceňovaná ľudová hudba Stana Baláža z Raslavic. V podzimním dílu cyklu Zpěvem k srdci nabídla východoslovenský folklor v autentické podobě. Právě hudebně folklorní projevy Raslavic, odkud kapela přijela, jsou pro horní Šariš typické. V roce 2008 vznikla proto, aby se podílela na udržení tradic a zachování lidové hudby východního Slovenska dalším generacím. Myslím si, že to, co uslyšíme dnes večer, bude hodně autentické. To znamená, uslyšíme opravdu to, co se hrává na východoslovenských svatbách, zábavách, to, co souvisí se základními společenskými rituály, jako je zrovna třeba svatba, případně i ta zábava. Uslyšíme ovšem také výjimečné věci, trošičku repertoárově, což bude i zabíhat trochu, řekl bych, do jiných žánrů. Jednak významnou nebo muziku významné židovské komunity, která se v té obci Raslavice dlouho nacházela, místní tanec Mojše, který je židovského původu, a uslyšíme také romský smuteční marš. Akordeon, kontrabas, housle a nezbytný cymbál. Ľudová hudba Stana Baláža sbírá ocenění nejen doma na Slovensku, ale taky v Polsku a samozřejmě v Česku. Posledních 7 let je součástí kapely ženské pěvecké trio Krasotky. Oh,
tady opravdu výborné zázemí, velmi dobrá akustika tohoto krásného secesního sálu a zejména velmi vděčné publikum, které jsme tady už jednou zažili přesně před rokem, kdy tady koncertoval brněnský rozhlasový orchestr lidových nástrojů a doprovázel vynikající zpěváčky z Moravskoslezského kraje. Cyklus nazvaný Zpěvem k srdci patří k tradičním projektům Českého rozhlasu Ostrava. Koncert přenášel z hotelu pod Zeleným dubem živě na svých frekvencích a video streamem také na internetu. Partnerem byl bohumínský kulturní spolek Odrberg. Na podzim připravil pestrou hudební paletu. Můžeme se těšit 17. října na kapelu, která se jmenuje Best of Rock. Jsou to kluci z bývalé kapely Věry Špinarové, kteří po nějakém čase zjistili, že bez sebe asi v tom hudebním světě nemůžou žít. A myslím, že si tu rockovou, pravou rockovou zemitou hudbu užijeme tady všichni ve velkém. A na konci října tady bude ensemble Flair, Janka Rokity s Klárou Blaškovou. Pro mě už to je klasika, pro ty, kdo neví, řeknu, je to nadžánrová kapela, která vychází z folklorních kořenů, ale v podstatě takovým obloukem prochází až k moderní hudbě. Tisíc korun si můžou bohumíňáci půjčit na výměnu starého kotle za tepelné čerpadlo či nový ekologický kotel. Žádosti radnice začala přijímat 11. října. Bezúročnou půjčku na předfinancování výměny dostane minimálně 84 domácností z Bohumína, které oni dopředu projevili zájem. Jde o úspěšné žadatele třetí vlny kotlíkových dotací. Celkem je takových domů 153. Radnice proto počítala se 20% rezervou pro zájemce, kteří v seznamech žadatelů o půjčku původně nebyli. Finanční výpomoc organizuje s pomocí státního programu Restart. Státní fond životního prostředí pošle přes 15 milionů korun. Vypůjčené státní peníze na kotlíkové půjčky pro bohumíňáky město nebude muset ministerstvu vracet. Použije je na ekologické projekty, třeba k výsadbě nových stromů. Vzdušnou čarou jen něco přes kilometr. Taková je vzdálenost Vrbice od kompostárny v ostravské části Hrušov. Ačkoliv společnost OZO už provedla řadu opatření, zápach z bioodpadu obyvatelé bohumínské městské části dál obtěžuje. Zatímco v suchém létě byl letos puch mnohem nižší, v září se četnost a intenzita zápašných jevů stala podle místních opět neúnosnou. Bohumín na to upozornil primátora Ostravy v dalším dopisu. Navazuje na předchozí jednání a proto se ptá, jak Ostrava pokročila v hledání vhodných pozemků a přípravě pro výstavbu nové kompostárny na jiném vhodnějším místě. Taky, jak OZO upravila provoz kompostárny v květnu a v září, kdy je zápach největší, případně zda je možné svoz čerstvého rostlinného bioodpadu v tyto měsíce zcela vyloučit. Jeden proti 20. Starostu Bohumína Petra Víchu vyzvali v šachové simultánce žáci gymnázia Františka Živného. Porazit nadšeného hráče šachu a člena oddílu Téje Viktorie není snadné. Ostatně první partii vyhrál už po 5 minutách. Poslední tahy proběhly po hodině a půl. Dobře se drželi David Rek z Quinty a Vojtěch Jurok z Tercie, kteří byli blízko remíze. Před prohrou vydrželi dlouho odolávat například David Bartal ze Sexty a Filip Skalka z Primy. Největší konkurent Petra Víchy posledních let, žák gymnázia Vojtěch Šrámek, chyběl. Toho času reprezentoval Česko na mistrovství světa v šachu v Indii. První muž města tak letos v simultánce neprohrál ani jednou. Jeho bilance za 24 ročníků se zvýšila na 439 vítězství plus 22 remíz a 14 porážek. Kříženku britské krátkosrsté kočky zbarvení stříbrný mramor, takzvaná viskas, kdo si odložil v krabici k popelnici. A nebyla sama. Kočku tam zavřel i s jejími 4 koťaty. Jejich osud je bohužel nejistý. Taky tento případ v regionu zaznamenali dobrovolníci z bohumínského kočičího útulku, kam míříme s dalším dílem rubriky Chceme domů.
Dobrý den, vítám vás na další návštěvě v útulku kočky Bohumín. Pojďme se podívat, co je u nás nového, které kočičky si hledají domov a co se u nás bude dít. Nový domov hledá čičin. Po kastraci se stal velmi submisivním. Ostatních zvířat se bál v původní domácnosti natolik, až přestal přijímat potravu a byl apatický. Po nějaké době se dal dohromady, samozřejmě po odkrmování a podobně, protože moc toho jako nechtěl papat, protože to byl další stres ta změna. Dneska už krásně papá, nemůže být u nějakého dominantního stvoření, spíš teda třeba u nějaké taky submisivní hodné kočičky, jo, nebo ke koťátku, na které si zvykne. Je to úžasné klidné stvoření, mazelek, sparring partner k televizi. Kříženkou britské kočky je Šmudla. Vyniká svým želvovinovým zbarvením. V útulku se ocitla kvůli vážné nemoci původní majitelky. Šmudla je mazlivá, přítulná, necelé 4 roky stará a kastrovaná. Stala se pravděpodobně nežádoucí a tak ji někdo z bytu vyhodil. Brigitu našli opuštěnou s pupeční kýlou. Dnes je vyléčená a ani lidí už se tolik nebojí. Dobrovolníci pro ně hledají klidnější domácnost. Kočka je kastrovaná. Kouřovým zbarvením se pyšní Kara, kočka, která na svou druhou šanci a trvalý domov stále čeká. Už jednou se sice ocitla v adopci, bohužel to nevyšlo a po dvou dnech se stěhovala zpátky do útulku. Kara je kastrovaná. Jako každoročně se budeme 12. a 13. října účastnit mezinárodní výstavy koček. Přijďte se na nás podívat, pomazlit kočičky. A těšíme se, že si vyberete něco z naší tvorby. Podpoříte tím chod útulku a budeme moci nakoupit dobrutky kočičkám. Taky s těmito rukodělnými výrobky se můžete každý měsíc setkat na Bleším trhu a faunatrzích v Ostravě na Černé Louce. V listopadu na tom samém místě i na Kreativ Burze. Snad se vám virtuální návštěva u nás opět líbila. Třeba jste si někoho vybrali, tak volejte a přijďte si pro něj, ať vám dělá kamaráda už na Vánoce. A dívejte se na náš web, na akce, kde vás rádi uvítáme, se spoustou krásných věcíček na krámku, jejímž prodejem podporujeme také náš útulek. Naschledanou. Hádanky, soutěže, kvízy a za správné odpovědi lákavá odměna. Čerstvá pizza. Teenzona knihovny zve na další díl podzimní novinky pro náctileté. Pizza kvíz v úterý 15. října od 14 hodin. Alergologie, astma a naše zdraví. Jak se proměňuje alergie v průběhu ročních období a jaký na ně mají vliv například změny v počasí? Téma pro doktora Vojtěcha Balcárka. V zázemí spolku Profit 12 v Okružní ulici v klubu seniorů ve středu 16. října od 16 hodin. Takové byly další říjnové zprávy televizního informačního kanálu Bohumín. Další půlhodinku zajímavostí nabídnu zase za týden. Do té doby na viděnou.